Dobrý večer. Uterní události nabídnou například posun v kauze bývalého hejtmana Davida Rata. Vyšetřování oficiálně skončilo a Rát se teď ve vazební věznici začíná seznamovat se spisem. Teď počasí. Táněl, před námi je volební víkend. Jak to vypadá s počasím? Jak bude? O víkendu rozhodně mrazivé a neto. Už v pátek totiž počítáme, že bude v Česku sněžit ve všech nadmořských výškách. Pro Moravu a Slezsko žádná velká změna, ale v Čechách to znamená ochlazení o dobrých 10 stupňů. O víkendu nás totiž čeká celodenní mráz a ráno klidně i minus 10. Dobrý večer kontrastu s nadprůměrnými teplotami v Čechách vyniká studený vzduch, který vpadl až na jejich Balkánu, do Řecka. V Aténách dnes sněžilo a na okrajích města dokonce děti stavěly sněhuláky. Zprávy o hustém sněžení máme v těchto dnech i z tureckého Istanbulu. Teď se ale už pojďme podívat na počasí v Česku. Stále za... přetrvávají velké rozdíly mezi východem a západem. A tak zatímco v Podbořanech třeba kvetou kočičky. A když se podíváme na Šumavu, tak uvidíme další tání sněhu. A a někde prý dokonce zaznamenávají i podzimní houby. Na východě Moravy a Veslesku ale dnes pořádně nasněžilo. Ani nížinám se nevyhnula několika centimetrová vrstva nového sněhu. Družice s polární drahou letu ta ukáže, že oblačnosti bylo nad Českem docela hodně a radar samozřejmě naznačí, kde z ní pršelo nebo sněžilo. Nerozlišíme sníh a déšť, protože ten se vyskytuje sníh na východě republiky, déšť potom na západě. A platí to i o slabých srážkách, které ještě registrujeme na jihozápadě. V západě, z centrální části a na východě, jihovýchodě České republiky i v těchto chvílích. Postupně nás ale opouštějí k jihu a uvidíte, že oblačnost se vysouvá nad Atlantikem daleko na sever. jako by obcházela britské ostrovy, míří do Skandinávie a celé to áčko, které vidíte nad západní Evropou, je naplněné teplým vzduchem. Právě on se chystá do České republiky a v tom teplém západním proudění budeme hlavně zítra. Zítra tedy příliv teplého vzduchu vyvrcholí. V dalších dnech se začne výrazněji ochlazovat. A teď už si to prohlédneme na detailní modelu střední Evropy. Na něm je vidět, že zítra přes den by se částečně mohla protrhávat oblačnost, k večeru ji bude od severozápadu zase přibývat a vidíte, že se přidá sněžení. Tedy sněžení na horách, v nížinách většinou sníh s deštěm nebo dešť, ale v pátek už se i do nížin v Čechách dostanou sněhové vločky. Pokud jde o teploty, ty zůstávají v Evropě pod bodem mrazu, především v té severovýchodní části. Na západě jsou nad nulou, docela vysoko a podobné, jako byly třeba dnes ve Francii nebo v Beneluxu, můžeme zítra čekat i v Čechách. Na Moravě sice zůstává o něco chladněji, ale přesto zítřejší den a také čtvrtek bude přechodně na Moravě teplejší, než byly předcházející dny. Biozátěž zůstává rozdělené, Čechy jednička, Morava a Slesko dvojka, zátěž střední. A je tu počasí na noc. V noci bude zataženo až oblačno, místy slabý déšť nebo mrholení zhruba nad 800 metrů nad mořem a na východě i v nižších polohách počítáme se sněžením. Ojediněle může být taky mrznoucí, takže se může objevit náledí. Ráno častěji na Moravě čekáme potom mlhy. Raní teploty 4 až 1, na Moravě a ve Slesku až do minus 3 stupňů Celzia. Mírný západní, na Moravě zpočátku jižní vítr. Zítra přes den počítejme s oblačnou až zataženou oblohou. Srážky budou zpočátku doznívat zejména na východě a jihovýchodě. Postupně se bude oblačnost částečně protrhávat a večer od severozápadu zase přibývání oblaků a další déšť na horách sněžení. Teplotní maxima 3 až 7, na severovýchodě jen kolem plus 1 a většinou mírný jeho západní vítr. Tady je vidět počasí na čtvrtek. Převládat by mělo opět oblačno až zataženo, zpočátku občas sněžení, jenom pod 400 metrů nad mořem budou srážky tentokrát smíšené nebo dešťové. Během dne bude sněžení a déšť taky ustávat. 3 až minus 1 raní minima, maxima mezi 1 a 5 nad 0, takže místy čekejme ještě náledí. Čerství západní 4 až 8 metrů za sekundu. To bude tedy foukat hodně. V pátek většinou oblačnou místy sněžení nebo sněhové přehánky. Počítejme ještě v ranních hodinách s možností náledí. Minima 0 až minus 4 a na severovýchodě dokonce do minus 7 stupňů. Maxima minus 2 až plus 2. Na severovýchodě jenom kolem minus 3 stupňů Celzia. V příštím týdnu nás čeká většinou hodně oblačnosti a sněžení ve všech nadmořských výškách. O víkendu by se ale přechodně mohlo oblaků objevovat méně. Sněžení bude jenom přechodné a ojedinělé. A teplo... Ty půjdou ráno i k minus deseti. Teď už jsou na řadě události.